Vážení přátelé, v tomhle roce se nám povedla celá řada věcí poměrně slušně. Podařilo se nám donutit ministerstvo dopravy, aby konečně napsal zákon proti billboardu. Podařilo se nám filmem proti řepce olejce upozornit na to, že biopaliva nejsou zas taková výhra v loterii. Podařilo se nám otevřít celou kapitolu toho, že zakázky v IT ve státní správě jsou velký problém. Ale tohle asi všechno není tak důležitý jako to, co chystáme na příští rok. Ta kauza, která se chystá s pracovním názvem Zaplať to, Vťocho.